Hele, Sibichan vypadá, že zkouší transformovat svůj content. Takže Sibichan jí durian, což se rýmuje. Přijel jsem si takhle do Prahy a rozhodl jsem se udělat něco, čeho nejspíše na konci tohoto videa budu litovat. A to je, že jsem si koupil tu krásnou věc, prosím vás. Jedná se o nejsmradlavější ovoce na světě a zároveň nejvíce nechutné ovoce na světě. A říkal jsem si, že bych k tomu potřeboval nějak... No to je právě otázka, jestli to je nejvíce nechutné ovoce na světě. Někdo o tom říká, že to smrdí jak čert, ale chutná dobře. No. Ale jinak teda tyjo, další video s prádelní šňůrou si nejsem úplně stoprocentně jistý, jestli to užím vidět. Ale okej, pojďme to zkusit. Nějaké kamarády nemám, tak jsem pozval aspoň tyhle ty dva. Jo, oni jsou na telefonu. Ahoj! Jo, jo! Yeah! Cool! Pši, to se... Ty krávo. To smrdí už z té krabice. Smrdí. Vláďa. Vláďa videos. My o vlku a vlku Sibichana. Ty vole. Dobrý, OK. Tohle jako nevypadá. Tak check your kariéra. Jaj. Je to mírně otevřené a nechal jsem to na chladu, takže to mírně zvaporizovalo. Jsou tam kapky. Ale to smrdí víc, kámo, než to. Kondenzace. Jdu pro kudlu, počkejte. To smrdí víc než... A ty jsi to tak... Takže to asi nezvaporizovalo, že? To spíš skapalnělo, tedy zlikvidizovalo. Hm? Lišák a Vláďa, názdar Miči, čau, ahoj, Lišák a Vláďa, te hodně natáčí teď spolu. Jasně, rozumím. Jako hele, já o tom nevím, Vláďu jako účelově ignoruju. Jo, jeho content mi připadal jako sračka kdysi a připadá mi jako sračka dosud. Takhle koupil. Takhle jsem to koupil. To koupil. Jo. Kolik to stálo? 450. Já jsem to kdysi měl, ale nebylo, jako nesmrdalo to takhle. Lišák docela dlouho žil na Bali a měl tam tohleto. Já nevím, proč mě to ani napadlo. Já jsem si řekl, že to bude strašná sranda a mně nedošlo, že to taky budu žrát. Já myslel, že jenom vy dva, vole. No kámo, uvidíš. Jako, ne, že... tak než to otevřeme, já se ještě k tomu nechci. Jak se máme všichni? Řekněte to. Jak se mám, já se mám úplně dobře teď. Je mi to úplně prdel odsta, hoši. Možná radši přijděte k videu, protože jako kvůli small talku tady já nejsem. Já se mám tak 7 z 10 teď. Yeah! Nevím, co to do mě zaskalo. Já taky ne, kámo. Hej, ti lidi si zase budou říkat, hej, prosím tě, jestli vyřám tohle už kámo, fakt se, kámo, normálně. Počkej, ne, čum, nevíš, co to je, otevře oči, co to je. Čeky. Jaj. Kámo, já už vidím ty komentáře, že Sibichane, ty si fakt klesl, ty vole. Tak jako, kámo, ty točíš kontent. Jako docela jo, ale nepřijde mi, že nějak markantně, jo, jako přijde mi, že ten sestup je takovej plynulej, tady se na té křivce objevil takovej trošku zub, no, jako to je pravda. Ten vole pro 13letý holky, ale jako já si to dám a to mám rád. Ale ty holky jsou celkem kočky. Tohle myslím. Kdože přesně, jakože dostal tady stíhání za to, že jsem byl se 17letou. Joj, tady se na to podívejte. A kdo podal tě žádný výzvu? A všichni to brali vážně a já jsem pak musel celý večer trávit tím a vysvětlovat lidem, že to je satira, když tam nahoře, to se ani nevěděl, je napsáno, to je satirická stránka. A teď... Kamo, ale vlč... Ty píčo, hrobové se začínají otvírat. No. Já jsem jako hodně konzervativní, jo, já prostě hodně vzpomínám na staré dobré časy, ale že by až tak moc... To by to prošlo, vzpomínáš se na kauzu Ondřeje Vlčka? Já mám, ale ten p***l, ale fakt jako 14. Za první nás, tohle je úplně vymyšlené. Hej, dost, přestanem se o tom bavit, ty vole. Jako co je tady vymyšlené? A já. Lišák! Kámo, ty jsi tam byl taky. Kole. A já. Lišák mě vybalo! Já nevím, jak vám to... Jinak jako mimochodem jsme 2 minuty ve videu a zatím jsme se o durianu nedozvěděli ani to, že se jmenuje durian. Jo, jako, takže prostě opravdu jako top notch video. Já to mám v ruce, vole. Nekamu. Jo. Vy, hajz, počkej. Neperte se, kurva. Mě bolej ruce už. Ty vole, co ty děláš do nepadného? Hej, to mám rozhodnou chuť už, kurva. Jinak jako, prosím vás, chlapi, když po sobě toužíte řvát jak piče, jo, jako OK, prostě beru, že je to nějaký style, ale řvěte po sobě v nějaký místnosti, která má zpracovanou akustiku. Jo, jako já, kdybych byl tím ubohým mikrofonem, tak už trpím syndromem Kurta Cobaina. No.
Nejlepší je, že takovejhle content má největší sledovanost Kids, pravděpodobně Miči, jo, jako zřejmě prostě Sibiřan definitivně přesedlal na fanouškovskou základnu, jejím štěžištěm jsou jako prostě 14-letý incelové, které jim hučí v koulích takovým způsobem, že jako to přehlušuje všechny zvuky v širokém okolí a tím pádem jako prostě neslyšej, jak je strašlivě zpracovaný zvuk v tom videu. No, patrně. Dobrý, já to rozevřu. Mě zlej, kamo, kde jsi to smrděl? V Sapě. Kde jinde sakolici kupujou, vole, v Lidlu? Joj. Bože, počkej, ježmarja. Krásně nazváno, amen. A to fakt hrozně smrdí, vy si nedokážete. Jako smrdí to fakt hodně. Jako na takovýhle glosy jsem celkem expert, to je pravda. A proč to smrdí víc než na to balí, vole? Měl jsi ten ten? Ale ono čím blíž k tomu seš, tím méně to smrdí. Počkej, není to tak strašné. Ne, to smrdí. Počkej, k čemu? K durianu nebo k balí? Smrdí víc, když to je z dálky. Kámo, to je cibule, more. Je to ale se čpavkem. Ne, kámo, chutná to jak cibulový máslo, ty vole. Kámo, jak může ovoce chutnat jak cibulové máslo? Tak protože je to z Číny. Není to z Číny, kámo. A odkud to je? Z Malajzie? Je to, není z Číny. Je to z Nečíny. Já vždycky, jak jsem byl malý, tak já vždycky viděl být tam přijat. Napadne Číňan. Napadne kámo, půjčme to. Čiky Čin. A ty když 2.17. A já, čau! Jsi to vystřel svých videí vlastně, ne! To je, jak kdyby si ty vole smíchal cibuli a jabko. No, to padá grud. Jdu pro talíř. No jabko fakt ne. Jdu pro talíř. Prosím vás, počkej, ale víte, jak se to jí? Takhle to, jak se to jí, nevím, kámo. Já prostě koupil za 5 kilo něco, co smrdí. Já hlavně nechápu, že to tak strašně drahý. Mori, já jsem za 500 koupil escort. Jaj. OK, a little bit too much info, jo, jako já jsem odjakživa zastával názor, že existují jako informace, bez kterých je můj život ve finále lepší. A tohle je jedna z nich. Jo, no, vrátce na kámo. Počkej, musíme to dát na to video, ať to chápu. Koukejte, jo, takhle ten knedlíček vypadá. Kámo, já nejsem vidět, ty vole. Máme, že bude mluvit za ním, že? Víš, jak tohle to měl na balí? Smrdí to hůř nebo líp, než to na balí? Smrdí to víc, protože čo, tohle proč je to... Kámo, tohle... Protože tohle je pravděpodobně zralejší, bych chtěl. Tak se to nevypadalo. Protože ty jsi to koupil celé, že jo? Kam atlačí mě se zaběru, ale. Jasně jsem to koupil celý, kam, ale mě to nebylo měsíc v krabici. Ty vole, vy mě vytáčíte, vy se furt hadáte a to jste tady chvíli. Počkej. Kámo, to... Ukaž, počkej. Jak to vypadáte. Dle mého by měla být cenzura na YouTube, ty vole, a co má IQ, TQ za ban, pak nemá ta společnost být vyjebaná. No, jasně, no, to je prostě takový, víš co, já nevím, no, to je, hele, YouTube se podle mého názoru jako nevyvíjí úplně k dobrému. Jo, jako prostě na jednu stranu banuje píčoviny, na druhou stranu ticpe reklamy na jako AI bet, který promuje Petr Pavel. Jo, to je prostě takový... Řekl bych, že na té společnosti je dost poznat, že má finanční problémy. Já to nechci, kam, ale to už je část toho jídla. To bílé? To je papír. Papír je to. Tohle roste na strome? Jak to roste? A já grut a ty lol. Ježíš, to byl cringe. Já nevím, proč to točím ani. Kámo, celý to je cringe. Kámo, to smrdí. Mě by zajímalo, jestli tohle... Jako tohle video je cringe, upřímně řečeno. No. Nebylo možná špatný, že nešlo něco ven, muselo to projít přes nějaký minimální level. No to zase ne, jo, jako to je prostě takový, hele, já bych normálně se absolutně spokojil s tím, že jako je tady nějaká platforma, která je family friendly, a pak je tady nějaká platforma, která je přiznaně prostě v NSFV, jo, jako... Úplně bych se s tím spokojil, ale aby ta platforma byla totálně pokrytecká, tak to je prostě problém. No. Poslední dobou 80% věcí v CZ produkce na YouTube je cringe a na ban. No, jako 80% asi ne, ale hodně. Tak kamo, to je fakt nechutné, ale. Dobrý. Čum? Jo, tak to sněz, tak je to sněz. Dobře, to není papír. Sněz, je to papír. A ti sousedi, proč mě chcou vyhodit? Proč mě chcou vyhodit z toho bytu? Takhle to vypadá, jak knedlíč. Čum, jak to vypadá? Já má to moc nechci. A já sal papi. Myslím si, že Rota je jako Ježíš. Ty jsem nepochopil. Já taky ne. Já si myslím, že to ale namažete, ale ne. Tak když ty...
Dobrý, OK, jako házet inside jokey, který nepochopí ani ty insideři, na který jsou ty inside jokey mířený, tak to je jako opravdu docela next level cringe. Jo, to se opravdu, a to se opravdu povedlo. A jako nechat to ve videu, to už je úplně jako umělecký dílo. Jo, jako já myslím, že sledujeme Sibiřanovu novou etapu. Normálně Sibiřan se nám přerodil tyjo, jako v Grahama Chapmana a od teďka budou jeho videa prostě tyjo Monty Python style, jo, jako nepochopí je ani on sám. No. Ale tak co se divíme, stačí zapnout TV běžnou a člověka doslova bolí, ano přesně tak, jak dostává tyjo ten zásah tím dementogenem jeden za druhým, no. Celkově prostě IQ společnosti je hodně nízko. Je, ano, je a klesá, no. Statisticky klesá. On už to měl, to je důležité říct, jakoby. Víš to vyzkoušet? A dej ten tady před nějak, chápu, o co jde. A dej mi čuchnout, ale. Ale to je fakt škoda, že to nemůžete cítit. No to je velká škoda, vole. No myslím si, že buďte rádi, že to necítí jak Denžo. Takže, toto je durian, latinským názvem durian. A vypadá to tak, jak to. To není latinský název. Latinský název durianu je jiný. Schválně. Durian cibetkový, že by? Durio cibetinus. Malajzie, Indonésie, Indočína. Jo, takže jsem měl pravdu, OK. Není se čemu divit, když člověk studuje tu veškerou tvorbu a čím se baví mladí, pak nemá být ta mládež tupá, neschopná pracovat a podobně. Hele, jako skabone, to bych zase úplně neřekl, jo, jako to jsou takový ty stařecký stezky, který jako prostě se dabujou, který se datujou jako už do dob Aristotela, jo, jako prostě tohle to, kdyby byla pravda, tak společnost šla do prdele už někdy v době bronzové, takže úplně takhle bych to neviděl, jo, ale jako něco na tom bude, jo, jako on ten vývoj je nelineární, jo, ono to prostě probíhá po takový křivce, která jednou jde nahoru, jednou dolů a momentálně jsme prostě na té sestupné větvi, dejme tomu. Prošlo asi 40 mladíků schopný fungovat. No, to vypadá, že pojďte žrát, kámo. Jo, no. Ty první, počkej, po jednom, vole. Já se mu ten fresh. Já mám to na celý? No, jo, jako vyzkoušej. Ty jsi už to měl, ty víš, jaké to je. Ty p***o. Chutná to, jak... Já jsem, kámo, to smrdí prostě za odrštinu. Prostě má tak cibule, je to jak cibule, kámo. Kámo, nemluv na mě, je to, mluv tam. Tak, mluv! Tak, cítíš ale? Kámo, tak ty, hej, kámo, septik od babičky. Kámo! Dej, dělej, dneska jsem vytíral! To se žere pes, nádej si to, kámo. Kámo, dobře. Ze školství neumí nic. Ano, to je pravda, to je fakt. Dobre, já se už tam má, nech mě být. A víš, že on třeba ve spoustě státech? No. Teď, nevím, no, nějak tak to je. Je durian nelegální, ano, to je docela zajímavá věc. Zakázaný jako konzumace. Nedivím se. Kde je, tak třeba na Bali, nevím se na Bali, nebo v Tajsku je zakázaná konzumace. Ale ten jeden je aspoň ochotný se učit a má aspoň nějakou snahu, no jasně, ano. No to s tím souvisí. Třeba veřejnosti v některých věcech. Kamo, to víc, kamo, je to dobrý. Jak to smrdí ale? Kamo, dej si toho víc. Že to je dobrý, to je takový sladký prostě. Uň, já to chci taky zkusit. Je to sladký a je to jak cibule. Nechutná ti to? Řekl, že ne. To je tak na hovno. Není... Kamo, nevím, mě to vole nejde. Hej, nedal bych si to večer. Kolik bys dal? Z 10. Jako chuťově, čistě chuť. Chuťově? Dva. Já jenom kvůli destruktuře, vole. Jeden ze 43 uchazečů a to jen na obyčů držbáře. Rozumím. Ale struktura je dobrá, viď? To je jak mango. Ty jsi to nesnět? Ne. Kámo, sněz to. To musíš sníst. Protože to chutná jak polystyren, bany. Ale hovno to zkažený od plísně.
Kama to jak se v něm probudil ten moravák, ne? Jak polystyren vyjebaný. Je to fakt hnus, vole. Není to hnus. Kamo, je to jak kdyby si dal cibuli, čpavek a mango. Mango, to je dobrý, kámo. Cibule a mango, kámo. No a čpavek, jakoby. Tam necítím. No tak ty vole, ty máš už ten nos, jakoby... Tak trochu profoukány. Prosím. Na elektromechanika je to horší 1,60 a 1. Ty a 17 leté holky. A jako dobré, když to dáš první, tak už to není to. Je to dobrý. Ty vůbec nejdeš vidět v tom záběru, jak jsi malý. Kámo, ty máš o kolik? 4 cm víc než já. Kolik máš? Já si přijdu, jak... Kámo. Já nevím, jako není to... Ale to žere! Kámo, to dobrý, vole! Nevím, to fakt... Já to dopisku. Jako tyjo, hele, ať se na mě nikdo nezlobí, ale když to porovnám s Marleyho ochutnávkou surstromingu, tak tohle je prostě sračka. Jo, jako to je prostě takový... Marleyho ochutnávka surstromingu jako prostě taky nebyl zrovna Hamlet, ale bylo to vtipný a jako bylo to víceméně o surstromingu a ne o tom, že se sešli tři kokoti a jako navzájem se trumfujou, kdo je větší debil. Jo, jako dobrý, tohle dokonce nedám, protože jako na tom není co dokonce dávat. Tady máš dislike a pal do píče, vole. Sibiřan jako absolutní hell, tyjo, absolutní hell. Ano, všichni tři vyhráli, přesně tak. Všichni tři mají zlatý pohár, protože tohle se ničím jiným než zlatem ohodnotit nedá. No.